To je náhoda. Dobrý den. Dobrý den. Čau. Čau, Vojto. Tak co, jak jde škola? Nepotřebuješ pomoc s angličtinou? Ani ne. Hele, vyber to sám, jo? Skočím pro sendvič. Dobře, dobře. Trochu to vypadá, že se mi vyhýbáte. Jste si mě dokonce zablokovala. Jsem vám říkala, že snacha a syn si nepřejí, abychom se stýkali. Asi spíš snacha, bych typoval. A mohl bych teda vědět, co vám přesně řekla? No, dost na to, abych respektovala její rozhodnutí. Takže ne asi úplně všechno. O co vám jde, Jakube? Opravdu? O co jiného, paní Marečková? Dobře, tak si vyzkoušíme, co vlastně víte. Jakube, tohle mě není příjemné. Myslíte, že mě to je příjemný? Když na mě někdo hází špínu, aby z toho sám vyšel čistý jako lílie? Co tím chcete říct? Pochlubila se vám Karla? Že jsme byli milenci? Ona mě pak odkopla a tím mě málem dohnala k sebevraždě? To neříkejte takovéhle věci, neříkejte, Jakube. To se moc hezky neposlouchá, co? No, ale tak to s pravdou bývá, paní Marečková. Už mlčte. Tak se na to svojí snachy zeptejte sama. Jakube, už mlčte. Pojď, broučku. Měli je. No jo, pojď. Jsi šikovný kluk. Vrátili ti drobný? Jo, všechno pořádku. Tak jo, tak si mějte hezky. Naschle. Vojto, čau. Někdy přijdu na zápas, jo? Klidně, čau. Čau. Naschle. Naschle, pojď. A uvaříme si k tomu čaj. Celý pořad exkluzivně na Vojo.